Rozmáhnu pistolí, taky dobrý na přivítání. Jo, veď. Výborná věc na spadnutí. Drébeny. Hola. Kde jsi pod palubí? Můžeš začít šťouchat. Jo, už šťouchat. Šup, prášek, šup, kuličku. Šup, prášek. Šup, grepšop. Dopředu dávám. Tady je hodný. Jo, jo, jasně. Tam to kladivo. Au. Trefíš, netrefíš, dobrý. Au. Oj. Ne, nevím, dej. A zase mi zbývá jedna díra, ji nevidím. Kupí huší. Odplata. Pozor, bude jam. Destroy the enemy. Fire! Fire! Do kednu. Ručí pumpa nezvládne, to tak to je špatně. Hajzel jeden. Musím popravovat. Kde máme díry? Pod palubí? Jo. Jo. Tam vepředu. Ale pumpa běží. V obě a napala. Vidím. Do začátku. Kam? Pumpa vole. To bylo mi dobrý, upumpoval se k smrti. Dílej, ty jsi hodnej úplně. Už jenom jedna díra. Někde. A ty vole. Škoda. Goddammit. Tu něco, já chci něco dělat v té vodě, třeba po ní hodit kámen aspoň. To nevím. Já ještě žiju, já jsem se ještě neukopil, aha. Ne, stůj, to jsou naši, stůj, halo. Nemám to, nemáš to. Stůj. Tak ne no. Ale zvedli cooldown, co můžeš být ve vodě. To přijde. Jenom jsem tak prohmát kolem toho lana a nic pro ně. Laven dál hoší. Jdem dolů, jdem nabíjet. No teď já to udělám. Tak. Kuličku. Dášek. Kuličku. Právě to děláš, dám kuličku, ano, počkej. A, tam jsou. Pojď, jdem do nich. Já jim tam nahulím grabshot. Jo, portside je hotový. Či grapeshot. Už máme nabitý grapeshot na tom. Na předu? Na levu nevím, vepředu, já nabijem napředu. Když narabovat loď a nahulíš ten grapeshot do nich. Je daleko, ty vole. Nevím, to naladoval nějaký týpek. Make sure the starboard side is ready. Připravit se na starboard. Jo, už ji vidím. Připravit. No. To dělej. Tak.
fire all the cannons. What if you load? Oops. Munition! Munition! Fire, fire, fire. User joined your channel. Where was she? Ale vy hrajete Blackwake, jo? Jo! Top cannon, shoot. Všichni jo? Ne, jenom my dva. Ty říkal. Hele, sedy, když potřebu zapsat do tabulek, mám říct jsme Vovi nebo můžu Peepovi? Zapsat do tabulek čím, chceš VARN? Co? Chceš VARN nebo co chceš? Ne, potřebuju něco zapsat do tabulek, výcvik, medical. To je do komentáře a on to tam někdy dodá, ne? Asi tak. No jasný, ale já bych to chtěl udělat. To měl dobrý pocit, že? No, můžeš to dělat do komentáře a na Discordu to napsat do chatu, můžeš to tam udělat. To tam někdo znamená. Jo, dobrý nápad, hele, díky. Nic mi půjdem asi se retardovaný PMCčka. Dneska jsem nějaký armovej. Ty rybaříš vyšší? Ne, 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 já tady zkouším Adam, je problém. Pozor, jdou na čelní náraz. Já chci gripshot dělat, nahulitím to. Toč, tak vyšší zadím, toč, ale. Toč, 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 toč. Prvolet. Joura, joura. I'm gonna try to turn hard right here. Celý zadek máme děravej. To. Jsem dole, už jsem dole. My bad. Kurva, co? Právě jsme to narvali do skály, vole. Nice. Pumpa. Jo, jde berem, kde berem ty vody? Teda ty díry. To bylo těsně kolem mý hlavy, to se mi jo, škoda, jsi, že tam to... Jsi šťastlivec. No, škoda, že tam to pravou rukou nerušal na druhou stranu. Že bych jednou rukou pumpoval a druhou to dělal díry. Tam je jedna ještě. Ještě jedna díra, ještě jedna díra. Tady u mě, když poběžíš na druhou pumpu, play do... Já ne, já pumpuju. Už další tři díry! To je upumpujem, hele. Jo, oni to zadělaj, oni to zadělaj. Jedna díra ještě zbývá. Já dostal level 34. Pumpaři. Hej, už jsem se mohl nadechnout. Konečně. Další dvě díry. Já se od té pumpy nehnu. Ještě jednu díru, najděte jí. OK, to by šlo, to by šlo. Bych se hnul od té pumpy. Nemáme supplies. Double. Fire.
you just pass in front of me, we'll hold fire. Nemáme tady munici. Let him have it, boys. Fast repairs and fast reloads. All about you. Fire fast, load fast. Yeah, that's good. Došla nám úplně munice. Pojď do lesu, už nějaký zbytečky. Tak to nejde. To bylo vedle, to bylo vedle, to bylo vedle, to bude vedle. Toč. Au! Au, proč to zahnul na poslední chvíli? A tři. Hold fire, everybody. Hold fire, everyone. I'm gonna hold fire, man. Potřebuje mi potopit, jinak jsme bez nábojů. Zda, že by otočil loď. They should have grapples in them. Or, I mean, grape shots in them. And can, once we ram them, shoot out the grape shot. Ready? Back, wait, we get way closer. Tak to nechceš a rozbíjel, kámo, já vystřelil. No, sku dobře. Já vystřelil z toho, už dal jsem kilo level, a konečně tak to mrdá. Já se potom musím trošku zvýšit kapitána, protože jsem ho vůbec neslyšel. Ale zabil jsem 4. Pře... Já 2 dokonce. A 4krát umřel. Thank you. Well, next round is gonna be different, just because we had some unfortunate spawns and stuff. I was just tired. So come and be Navy again. Ty jsme piráti. Na malou. Piráti na malý. Budeme Black Rammers. Nechci být kapitán. Nechci být kapitán. Taková malinká lodička. Ale když nebyl kapitán, to převezmu zatím. Když to budeme jenom ve dvou. Měli do toho. No, pak jsem prý kapitán. Vidíš to. Jak se mluví do chatu? Let's fly! Ale neposlouchej mě, jo? This is going to hurt. Haló? Haló, no, slyším. Bčkem, jednoduchý V. V, jo. Jednoduchý V. Jo. Tak vyrážíme. Takže nabíj zatím všechny kanony a připrav se budeš pingulat. jsme tady jenom dva, máme růžovou loď, vole. Je to všemu. No my opravdu nejsme teplý.
Ach jo. Hele, máme dvě malý pravobok. Nabíj pravobok, já to vemu na pravobok, aby jsme střílili pravobokem. Starport! Ne, nestřílej, nestřílej. Vnu to odpředu pěkně. Jen to odpředu. Víš, jak mi říkej, jo, jak moc chceš natočit. Jo, kde jsou? Ať máme krásný killy. Dobrý. To je tohle. Jo, to na plachty. Ale ona ta hra automaticky píše, že twitchuješ. Já? Ne, já. Aha, jsem člověk. Mě právo velká loď. A daleko, a jdou do ní, jedna naše. Tak se připrav na levo, tak se připrav na levo. Rozkaz! Upshin rises, hey way, upshin rises, hey way, dojich! Chcem zlato! My jsme tu jenom dva, vole. Aj. K nám nikdo asi nechce, vole, na růžovou lodičku. Luci, pojďte dáma, vaj sranda! Je škoda, že nás neslyšejí z druhé lodě, vole, byla by zranda. Tohle má přední kanony, ten na hovno. Nemá to přední kanony? Ne. Tak má, to tak... ten, má to jenom ten, na plachty. No tak, tak můžeš ber plachty, viď? Beru. Pozor, točíme ostrou pravou, jo? Čas. Budu pálit. Ber. Dobrý, pálí první. Napravo. Napravo, no, točím nevadí, napravo, nevadí. Dobrý. Stoj. Stojím, držím. Jo. Hej. Všecko mis. Hej, ne, právě že ne všechno mis, jo, 6 dír. Tak opravu, já ti pomůžu. Ne, já schořil, cože? Jakože já mis, já jsem to jenom tak nadlíkl dvoka říkám, jo. Opravuj, pumpuju. 4, 3, 2, 1, už tam nejsem. No a hoří nám celá loď, vole. Tak jsme asi, dále, asi jdeme ke dnu. Asi jo, už to bírá. Your captain is killed, no. Mně, britský, čajíčkáři. Paně, pojď. To je další, pojď sem, já si tě chytnu. Paní kapitána, kdybych mohl hodit nůž. Jdem. Pojď tam je čumí zmrt. Pojď sem, pojď. Ne, střílej mě, ještě netrefí, blbečku. Pro tebe dojdu. Tak ne. Jo, no, on to je nabitý, nebo není. Ach, to nemám. Co plakty máme, že to je v pořádku, mě přijde, že jde moc pomalu. Tail image, nemáme. Jo, no, tady to je nějaký rozbitý. Tak to opravdu, protože mi přijde, že jedeme nějak pomalu. Ve dvou lidech, ty vole, ještě jsme si vzali tu malou. To by chtěl aspoň 3-4, vole, aby se nám... Tororo. Salam aleikum. Danny, ty jsi zase černý. Že? No, pojď blíž. Možný.
Tak to jsem měl asi jenom, no seš nějakej, vole, no seš. To není možný, černý pirát, to není možný. To je normální. Většina z nich byli, vole, bývalí otroci. Osvobození. To přímo není. Jo. Takže na levo. Beru mu plachty. Pracuji na tom celou dobu. Tu máš. A zastavíme ty lodi, a když tak můžou přeskákat. A... Připrav kanóny na levo. Tu máš, jsou hotový. Tak jo, připrav se. A jestli můžeš, tak to tam per, nebudu měnit směr. Ještě plav. Tam trošku na pravíčko. Jo, to točím napravo, ať se nebo točí na nás. Pozdě. Nevadí. Připrav pravou. Je ready, já čekám, já furt nevidím ještě kus. Uni! Per. Pete to tam, držíme se mu takhle vzadu. Točím na levou. OK. Na střed. Odle. Pojď. Per. Dobrý dvě. Nabíjet, já se držím za ním. A už to máme kluky, paráda, už to jede samo. Shot, vole, já potřebuji shot, uchni. Pachty. Jo, tu na ně. Pětka, hladivo. Nevidím díru v patách. Jo, jim, aha, dobrý. Uchni v troubo. Ne. Mě zabili, ale držte to, pěte to do nich. Je naše, volové! Točko nalevo trošku, já tam předek tam nevidím. Vole. Pojď. A to takový kozíček, co jsi dělá kozí. Lav do hajzlu, zkus uplavat. Nebo se natočí nějak jinak, kdy to nabijem někdy. Já nevím, jestli si všimnul o to, ale byl jsem mrtvej. Jo, to je přímo do reálně ty kůl. Dobrý, když tak mě naváděj. Jsou nalevo. Na to musí oni zapálit, ty vado. Uaj, to bude ram. Vzal mi moji loď. Vybukla spoura. Cože? Já sramujou?
Mahnu tě bambitkou. Mahnu tě. Opravím stěže. Já ho smahnu. Pavle, tak nic. Pokud si jen si klidu přebíjí. Kámo, ale trefil. Já si odpálím sám sebe, cože? To velmi moc se nepovolí. Já vykrvácel. Nemáme díry! A nevidím jenom díru. Portside, get ready! Už přes palubu, ty vole, mi to vyhodilování. Já to vidím. To na lodi k tým enemy. Asi tě nehodlej zastavit. Get ready on starboard! Můžu nalíst? Můžu to prdele! Pozor, bude nám, bude nám, bude nám. Paní nenaramujou, už máme tři díry, jo. My jsme piráti, já si říkám, ty vado. Tak tohle byla slušná teda. To nám vzal přece celou příď. Jdu na sejli. Bacha, jdu přímo na nás. No, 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 to je ono. Bacha, jdu na nás. Vidím.
Tak, pojďte vy, hezlíci. Tady. Do hlavy, vole, pistolí. To je Captain Rick, no. Ty jsme asi Britové, viď? Teď nevím, ještě. Já bych si zahrál pevnost, ty bude. Za mariňáky. Tak jdem. Přijde, necháme to, uvidíme, co bude další mapa. To je bouřka, tak to se... Bůžka je dobrá. Jo, to pak vyzávám ty bludičky nějaký. Ah. O jo, tak teda. Tak kam jdem, na? A no, co půjdem? Tam, kde jsme? Nebo na velkou? Undead Wish? Undead Wish. To na velký, kde na velký? Jsme na Undeadu. Tak jo. A na chvíli mi zemlou. Aj. User disconnected from your channel. To je hodně velká buřina. Já si ho trošku zvednu, ať tě slyším. I believe in you, Captain. I need to send to battle. Alright. You think some of us should change to the other ship because it's bigger? Or no? One person wants to jump to the galleon, I don't know. I feel like the server will fill up. Ale já budu připravený na plachtách. Já jsem vzal už. Je hodně velká buřina. Tam ty světilka, dobře. Já už vidím ty světilka, kámo, tak teď si zastavu úplně tam. Ale berte to úplně vedle. Ale totálně vedle. Here we go. Fire! Let him have it! A jsou naši.
shot. Ale hlavně tam je jich. Ty vole. Moc velký kaliber, to po čem jdem. Get ready on port side! Já mám asi půl dolů pomoct. Beru plakty. Get ready! Sound of the cannon! Every, plakty v pohodě. Get ready on starboard! Do you have any shots on starboard? We're down again. Kapitána. Ser na kapitána. Ono je opravdu užití, koukám, ready, chce? Right, get ready on... Get ready on port side! Všechno vedle, prdedru naší. Jo, už to dostáváme. Ty vole, hoříme. Jo. We need repair! Fire! Musí nám celá plachta, potřebujeme kýbl. Muž přes palubu! Má to cenu za nima plavat, vole. Jasně. Jdeme to zapálit. No je moši, hoří nám furt špička, má to se. Hoří nám špič, taky u vás, vole. Tam máš kýble. Teď jsem tam byl. Jdu opravovat plakty. Ty vole, zase musím přes palubu do prdele, ty vole. Zase to vyleju do moře, jen tak to já to... Zase jen tak do moře. Špatná plachta. No asi nebo co? Muž přes palubu! Musel se napít. Já hoříme! Já
chvoste mě! No, jsi jdu. To nebo asi šrumem, vole, ty mu ještě přitopíš, jo. Hořej nám plachty. Vidím. No, to jsem to teda už přes palubu. Počkej. On couvá. Ty vole. Takhle se chováte, vole, ke svý podsápce. Stůj! Ty vole, Britové mi právě projeli kolem hlavy. Vole, tady to lítá už. Já jsem mrtvý, já to vlastně nebudu polovat. Vrši mám. Opravuj díry. Opravuj. Já mám tak hlavně. Koukám špičku, dělám novou špičku. Na špičku taky stěžení opravená, už jsem koukal. Get ready on starboard! Plachty jsou taky v pohodě. Počkej, ta čínská je naše, Ty vole. Už přes palubu! Nechali mě vylíst a pak mě zastřelili. A došlo mi tam. Ale my jsme nepotopili, jo. Počkej, ty jsou naši. To se mi ale vůbec. Front of us are left. You know, just fix up as fast as you can, get the holes, don't fire. Yeah, that's a level of that. And everyone else left the cameras out. Pozor, zada! Got three, where's that last one? Can we do it?
It sinks easy, huh? Get ready on port side! I guess. Alright guys. I need that pump continued. Sorry. We have a lot of water. Alright. You guys got a shot. You get hold tab, make sure the ship lights are in between the scoreboards and let it rip. Bylo by fajn, kdyby se trošku otočil, aby se mu mohl smáhnout ty plachty. Ahoj těm hajzlu. Jak fire, vole, a ne don't fire. Starboard, get ready! Starboard ready, please. Need to get this volley off. If one person can fix that one hole, that'd be awesome. Then switch to pump. More hole. Everyone else fire starboard. FIRE! Jak to fire, vole, co na stretchy. Prepare yourselves! Okay. Think good. Do we just, like, are not loading the cannon? Jo, tak tohle se maká. Asi se mu nelíbí kapitán, vole. Spoura.
Já ho bráním, já jsem tam jenom stál s puškou. Pretty good. Spodem. Jo, kámo, teď tím, že jsme pirátky, že? Kámo, nabít room? Co mu tam dělá, jo? Off with your head! Někdo skočil přes palubu. So like, yeah, pumping's kind of boring, but with how boring this is, as we say, we have to spend forever sailing back to the combat. Surprise your day for sinking. If you could please get off the captain's wheel, so you just get a better view of what's ahead. Ah, asi to projede. Thank you very much. Dobře bude. Also, if you can hit Q, you can determine whether what ship is your friendly or not. Yeah, holding down Q is very helpful. It's nice to have that kind of information at hand. And I don't know if you guys are aware, but when you hold down the tab button, when you're looking down the cannon and you're holding down tab, you align the ship in between the scoreboards, it's almost a guaranteed shot. Aligning the ship? It's a very helpful piece of advice. I'm gonna ram the galleon and try to help out our galleon boys. We have team ticket left, so there's like the last piece of action. Whoever wants to get to the front of the ship, brace for impact! A fair of cool. Okay. Daru nahoru, daru nahoru, já tam jdu. Jsme na jejich lodi! Náš kapitán je prý mrtvý. Get on board, guys. Don't be shy. Jump on board. We don't gotta jump on it! Get into the rigging to get a better jump. Vole, koukám, jestli přijde někdo tím dozadu na to tělo, tak mě smahne, koukám přímo do něj. Nikdo tady není, já jsem na jejich lodi. Ta lodi úplně prázdná. Odpálen spodek? Ok, they're on an our galleon on the... Už to je naše. They're on our galleon? Ale my jsme chytlí tím, jo? Oni se nemůžou spavnovat. Yeah, no, gang, yeah. We're the hunting dog, so. Tak jsem nakouřil naši loč, přímo do vlaku. Everyone just respawns. Počkej, to je naše tam do vlaku. It's on front, jo? On, front half. A napravo není naše.
Smoke on front mast in the crow's nest. On your ship or theirs? Damn. Mystics under the fog. Nice job, boys. Real close game. Tak jo, já myslím, že pro dnešek stačí. Black, Black White. Jo. Tak jo.